Především v Praze operující společnosti tzv. Alternativní osobní přepravy Uber a Taxify jsou bez postihu, a to přesto, že na jejich způsob podnikání bylo podáno ze strany standardních taxislužeb několik podnětů, včetně trestních oznámení. Společnost Uber dokonce vyzval současný premiér Andrej Babiš společně s pražskou primátorkou k dodržování českých zákonů. My jsme vyzvali dopisem firmu Uber, aby dodržovala naše zákony. My určitě nemáme nic proti Uberu, ale samozřejmě musí mít živnostenský list, to my nevíme, jestli musí vykazovat tržby a musí tady platit daně. A nikdo z řidičů těchto platform Uberu na Taxify nedodržuje zákony, úmyslně obchází. My se snažíme 3 roky nebo 3,5 roku právní formou nějakým způsobem uspět, dokázat, prokázat, jak to funguje. Bohužel ani policie nekoná, nereaguje na naše výzvy. O vyjádření v této věci jsme požádali i policii České republiky a e-mailová odpověď, která nám k tomu přišla, zní: na váš dotaz bych velice rád odpověděl, nicméně komunikovat toto téma je kompetentní především magistrát hlavního města Prahy. Děkuji za pochopení a přeji hezký den. Poručík Tomáš Hulan, tiskový mluvčí pražské policie. Magistrát bude dělat kontroly nejen společnosti Uber a dalších alternativních přepravců, ale právě i řidičů taxi, a budeme využívat těch kontrolních mechanismů, které máme. Taxikáři nemají problém s objednáváním služeb taxislužby prostřednictvím mobilních aplikací Uber anebo Taxify. Problémem podle nich je, že řidiči těchto společností jsou cíleně motivováni k porušování zákona o silniční dopravě. Jaký je nám nutné lidi na Uber taxi? Неважно, какие у вас документы, может быть польская виза, это чешская виза, это биометрический паспорт. Но если вы к нам идете, то минимум, чтобы у вас было там 2,5 месяца, чтобы вы могли работать. Мы даем автомобили, мы даем бензин, то есть ваше дело работать только. Uber начисляет деньги, вы получаете свою заработную плату. Заработная плата колевается от 1000 в день до 1400-1500. Tady jsem velmi kritický ke státní správě a především ministerstvu průmyslu a obchodu, které už 2 roky slibuje, že bude nově definovat podnikání tak, aby dali se definovat ty odvodové a daňové povinnosti všem. Musíme si uvědomovat, že tenhle ten technický pokrok a ty firmy v oblasti sdílené ekonomiky umožní deregulovat příliš svázaný trh. Současné znění zákona číslo 111 o silniční dopravě, jedno z nejtvrdších v Evropě, má v sobě totiž zakotven princip jednou a dost. To znamená, že v případě, kdyby řidič taxislužby poškodil zákazníka, ať už na ceně přepravy anebo její délce, okamžitě přijde o licenci a dostane zákaz činnosti. Milan Řepka, Televize Praha.